den. Dneska to bude historie kostela svatého Brikcí v Dobevi v jižních Čechách. Kostel je menší, orientovaná jednolodní stavba s pětibokým presbytářem. Na celé stavbě lze pozorovat unikátní ukázku čisté zpracované kamenické práce. Vchod se nachází na jižní straně kostela. Vstupní portál je profilovaný se dvou postupně vstupující šlavnů zakončený lomeným obloukem. V tympanovu se nachází pozůstatky nedokončeného reliéfu, který má pravděpodobně zobrazovat Krista na kříži s Panou Marií a svatým Janem. V rozích vstupního otvoru se nachází na konzolách dvě hlavy andělů. Po obou stranách nad portálem jsou různých výškovských úrovní, kde zapuštěná okna. Napravo se nachází dvoudílné gotické okno, zakončené půlkruhovým obloukem, složené ze dvou takzvaných jeptišek. Tvar ohraničené vitráží. Nalevo je pouze jednoduché okno, zakončené jeptiškou a výtvarné dolmeného obloku, které není původní a bylo později doděleno. Na věži kostela se nachází dva historické zvony. Starší a největší pochází z roku 1510, obsahuje nápis gotickou minuskulí a ornamentální ozdobu. Druhý zvon je mladší, pochází z roku 1693 a je ozdobem reliefem Panny Marie s děťátkem na kříži. A vy mi napište, kdy ty zvony zvoní. Tak to by bylo pro toto video všecko. Já se s vámi loučím. Zatím ahoj, pěkný den přeji.